Vítáme všechny fanoušky moje i Milanovi na společném tréninku zad. Milaneska. Čili polovinu České republiky. Čili vlastně všechny, nechci říct. No to je jedno, ale vítáme vás na tréninku zad. Milan dneska odjede takovej powerlifterský styl. Powerliftersko-strongmanský styl a doufám, že se mu to bude líbit a přesedlá třeba na ten powerlifting. No, já jsem zvědavý, vlastně tenhle trénink vznikl na základě toho, že my se potkáváme s Jirkou ve Viktorce. A vždycky, když tam stojí, tak na něm vidím, jak tam visí ty záda, jak se za ním došel, říkám si, hele, poraď mi něco na záda. Tak se stav na trénink, tak jsme tady dneska a jsou zvědaví, co si na mě vymyslel. Nejsou určitě zvyklí na to, co oni tady cvičí a bude to nová zkušenost a třeba spravím ty záda. Už jenom ta hřejivka ho překvapila. No tyjo, dali mi nějakou mastičku, tyjo, a už mám dost. Takže pojem, no nic, takže ještě tady máme speciálního hosta, ten musí být v kleci, takže ho pouštíme. Co to je za zvíře, vole? Do prdele. Šrek? To je Ondra Kimo, nazdar Ondra. Nazdar, chlapi. To je taky český powerlifter, který to bude dneska dělat s náma. Musím dělat jako ten trénink. No. Nic ostatního naštěstí. No, je to takový malý kluk. 15-letý kluk z Moravy. 15-letý? 15 mám, no. Ty vole, si připadám jako začátečník. Docela rostlej. 15-letý kluk z Moravy. Jsem radši do mě. Všichni tě krvili, ty vole. Ale já vždycky mám varlata, mám nic jiného, nedostává 10 let. Ty vole, bicák nad matem, vole. Kurva, ten oblouk, vole, to je fenomenální, vole. Super, ty vole. Hep! Prase. Tak, zkus to rovnou na ruky, nezastavíš se, jo? Jedni to tam, vole. Yes. Pojď, Milane! Jep! Zvedej! Jep! Yes! Pěkně. Co dělám poprvé v životě? To je hodně slušné, no. Ty vole. Chytí to šíst trochu, máš to hodně na úzko na sebe. No, to jsou chapadla. Čo to je, vole? Pojď, stisni to. Hej. Ho? Pěkně. Pověstný oblouk. Super. Probírali jsme tady, kdy měl Ondra narození. No. Si tu si měl i prdel, mi řekli, že má 15 roku, ty vole, já jsem z toho frdeli od začátku. Já vypadám na 15 roku. Právě, ty vole. Má 15, ale dole. Já mám půlku vlastně ráno. Hodno. Skip. Ty krávo. Dělej, vole. To zregeneruješ. Pojď! Máme kurva jenom 400 lajků, klidně to tady rozjebej, vole. Mě už do nic nejde, vole. To jde o lajky, v životě jde o lajky. Chceš pětku aspoň dát? A hej, můžem zkusit, co? Super. Už si dát takového pasetu, jo? Já mám ho, vole. Půjde mi si dát do pasetu. Ne, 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 cože? Co pojedete teďka? 80? 110 bude, Milan. 110, pěkně, ty vole. Yes. 110 bez kondomů. On teda už šel zvracet. Chci, ale to jsou jeboje, když mi čakrání. Člověk si vzal šetráčky k tomu. Ještě dvě kolena. A můžeš na motorku. Ne, tak pojď. A ze spodu. Na je za B. Pojď, Milane. Pojď, to je ono. Tak hovno. Já tady dneska reprezentuju bojová umění. A nesmím se úplně zahanbit, že? Takže... Počkejte ještě na souboj v mrtvém tahu mezi mnou a Jirkou. Můžete očekávat i pěstný souboj potom, jako vždycky. Přesně. Takže je tam tak jako na úvod. A já už to budu říkat. Se s každým beru, vole, to je jasný. Já už to budu říkat. Už to budu říkat, teď lepší, teď můžeš cvičit. 100 kilo, jo. Něco zvedá. Já jsem dneska ani nežeral, ty vole. To poprvé. Přestaň se vymlouvat, vole. Začne zvedat. Pojď. Šademe, ty. Ty vole, hovno, skip. Tak hovno? No tak dobře. Já jsem myslel. Kolik se pláče, Ondra? Ne, pěkně, já jsem mladý. 100 kůr, no. 100 kůr.
tam. To je tak velký, vole. Dobrá. Tyhle, to jsou záběry jak od profesionálního kameramana. Má. Tak, dáme další 25, nebo jedeš? Tak je natočím. Ta statika mi nedělá dobře. Přemístěval jsi to a nepotáhne se zase. Napni ty ruce, Jony. Super. To bylo zbytečně. Můžeme dát mrtvolu pak na expandery třeba. Ano, dáme expandery. Od 150. Jo. Kolik tam je? Což už tam je teďka. Tak říkám, jsem se dostal. Tam. Pojď, Milan. Hop. Pěkně. Pojď. Yes. Tahej. Hop. Hecká. Super. Přestaneme zacpávat dírky a začneme zvedat. Tak pojď. Super. Pojď ještě, jedem. No. Pojď. Super. Jsme hlavně zvyklí po sérii vždycky tak 3 minutky pokecat. Jasně. Pořádně to probrát. Pojď. To je kardio, ty vole. Dělej, Ondra, vole. Pojď, zvedej, kurva. Jep! Dneska je Milan u nás v gymu, kde je atmosféra trošičku taková vyhrocená, jako vždycky, takže to zvedne. Má tam tu patáčku. Drobná chyba. Super. Zvedat těžký váhy je odporný, nikdy to doma neskoušejte. Jonáš to zkouší už delší dobu. Most of
Dělej! Yes! To je ono! Dalej! Yes! Tak! Pojď zvedej, kurva! Dalej! Yes! Dělej, Jirko, kurva, zvedej! Tak! Dělej! Pojď! Navíron, ne snad? Navíron, ne. Místní despota Jonáš se připravuje na zhybstvo. Stryček Jonata. Stryček Jonata. Zhyby jenom jako poslední... Když tam stojí, ty vole. Zhyby jenom jako poslední cvik, takže jsme úplně čerství, no. Je to dobré. Po těch 390 na expandru, to je skvělé. Pojď, pojď. Super, pojedem. Super, hop. Pojď. Pojď. To je ono. Ještě, dělej. Pojď, pojď. Ty vole. Pojď. Ještě. Pojď. Ještě. Hop. Super. Jo, Milan cvičí, aha, dobře. Pojď, Milane. Jako oni mě nesponzorujou, ale to je dobrý prostě. Pojď, vole, tady, pojď. Super. Jo. Pojď. Pojď, zvedej. Pojď. Yes. Hop. Pojď. Tak. Pěkně. Pěkně to vyšší, aby to bylo. A to musím budu plec. No tak dělej, vole. Tady budu tréninku, vole. Dělej.
Skončili jsme teda trénink, bylo to super, trénink opravdu si myslím na úrovni, takový hodně silový, co nám tomu řekneš, Milane, co to bylo? Bylo to úplně než jsem zvyklý, poprvé v životě jsem zkoušel, ani nevím, co to bylo, nějaký nadhoz. Přemístění, no, zkusil a dal tam 110 kg, úplně jak hovno, že hej, na poprvé, konečně by to ukázali, jak se to dělá, nikdy jsem to nedělal, zajímavé, tahali jsme mrtvé tahy. Potom s nějakýma gumičkama jsme tam cvičili, takže jako dobrý. Tak safety, že jo, bezpečně s gumou. S gumou, padlo tam 390 na mrtvolu s expanderama, Milan tam šel po 320, takže si myslím, že může být spokojený, že ty trapezy to pěkně naroste a bude to profik, jak se sluší a patří. Ne, fakt super, fakt dobrá změna, je to jinak atmosféra, když tady prostě vidím lidi, co tady tahají, nebo lidi, to ani nejsi člověk, takže je to úplně něčem jiné. Patrasil ty ondraky mluvil a takhle. Takže zvláštní, ale dobré. Dobré, asi jsem se něco přiučil a jsem rád za tuto zkušenost. Tak super, tak se snad ještě potkáme na tréninku, přehodně štěstí v přípravě, ať to vyjde. Já tobě taky, ať ti to tahá minimálně tak, jak to teď. Snad ještě líp to bude. Tak čau, já si jdu teda upravit. No a počkej, já bych to uzavřel tím, co teda bereš na ten objem? Ty, tak já jsem s tím objemem jako spokojený, takže nic moc, no. Jirko, jak jsem chtěl, ať mi poradíš něco na trénink vzad, tak no. Potřebuji na trénink. Jo, dobře, není problém. Tady je náhodný kolem jdoucí, protože co říkáš na Jirku v objem? Je to v pořádku? Minimálně v pořádku, no. Já bych řekl, že to není v pořádku, protože myslím, že ty dámy budeš štěpit jako atomy. Říkaj vždycky, ty mě půlíš. Ne, tak je to super, já si nejsem vědomem většího přirození, jako že bych měl, ale... Ne. Normální 30 cm péro v klidu, no. Prostě. Klasika. Agresivně visící. Agresivně visící 2 cm. Ne, to musíme uzavřít, vole. Radši to uzavřeme. Vypněte to někdo. Skončí to špatně, no. Why I can't take anymore. I'm so sick of these excuses. Tired of living.